Fotbaloví a hokejoví chuligáni řádili na strakonických stadionech. 60 policejních těžkoděnců proti nim napřela veškeré síly a ubránila majetek v řádech milionů korun. Tak by mohla vypadat zpráva ze čtvrtečního dění na Křemelce, kdyby se nejednalo o taktické cvičení policejní pořádkové jednotky. Při čtvrtečním zákroku proti agresivním fotbalovým a hokejovým fanouškům ve Strakonicích padaly výrazy jako policejní brutalita, dáme góla dáme, přičemž vzduchem létaly dělobuchy, lahve a pneumatiky. I takhle opravdově může vypadat taktické cvičení strakonické, písecké a prachatické policejní pořádkové jednotky společně s vojáky ze Strakonic. Právě oni na sebe vzali roli chuligánů a simulovali chování agresivních fanoušků. Cílem policistů bylo eliminovat narušení veřejného pořádku. Těžkoděnci pod vedením svého velitele nacvičovali zákrok proti agresivnímu davu, potom také zákrok proti jednotlivým výtržníkům a doprovod rozvášněného davu z prostor stadionu. Každá pořádková jednotka je rozdělená do nějakých sekcí a do družstev a celé té skupině pořádkové jednotce musí velet jeden člověk, neboť zásah pořádkové jednotky je vlastně zásah pod jednotným velením. O nasazení těžkoděnců i antikonfliktního týmu rozhoduje ředitel krajského ředitelství policie České republiky. V reálné situaci je při sportovních utkáních uvnitř stadionu zajištění veřejného pořádku otázkou pořadatele. V případě, že se situace vyhrotí a pořadatelská služba nezvládá svou roli, může požádat o obnovení veřejného pořádku policii. Podobné nácviky se již konaly na stadionech v Písku, Táboře a Jindřichově Hradci. Loni v červnu toto cvičení proběhlo na fotbalovém stadionu SK Dynamo České Budějovice. V podstatě se provádí výcviky na všech zimních stadionech i fotbalových v rámci kraje, aby ty policisté, kteří jsou začleněni do té pořádku jednotky krajského ředitelství, aby si vžili, tak říkají, spod kůži ten prostor a to vlastně jak, v kterým tom stadionu zasahovat. I ve Strakonicích byl na místě nácviku přítomen antikonfliktní tým, který je předvojem pořádkové jednotky a jeho úkolem je zabránit eskalaci násilí. Podle velitele týmu jsou tato cvičení nezbytná. Pro nás určitě, protože na zimním stadionu ve Strakonicích a i zde na tom fotbalovém stadionu jsme ještě nebyli nasazeni jako antikonfliktní tým. Takhle jsme si vlastně mohli obhlédnout místo, kde bychom mohli působit.